rozhodli. Holy Spirit, we need your wisdom. Duchu svatý, my potřebujeme tvoji moudrost. We need your truth spoken in love. Potřebujeme tvoji pravdu promluvenou v lásce. We need to walk in the paths that you prepared for us. Potřebujeme kráčet v těch cestách, které jsi pro nás připravil. And that's what we'll do this morning. A to dnes uděláme. For your glory and honor. Ke tvé slávě a ke tvé cti. And in the name of Jesus. Jménem Ježíše. Amen. Amen. Well, Brennan and I have an agreement. Jsme se s Irenou dohodli. That is that we both want to hear from the Holy Spirit. Že oba chceme slyšet z Ducha svatého. And sometimes we're not in agreement. A někdy se neshodneme. I know that's shocking. Takže to je šokující to takhle říct. But sometimes we don't agree. And we have an agreement. A my máme tu dohodu. That if we don't agree. Že když se neshodneme. We don't say it. Tak to ani neříkáme. So we agreed on one thing this morning. A dneska jsme se shodli na jedné věci. And that was the conclusion. A to byl ten závěr. All right. Not the beginning, ne, not the middle. Začátek, ani ten prostředek. But the end we agreed on. Ale až na tom konci jsme se, na tom závěru jsme se shodli. Where do I go after that? A já jsem si říkal, tak a kam potom půjdu, kam půjdu potom? And when we got here. A když jsme sem dorazili. Hanka said, well, can you both preach? Tak Hanka říkala, a tak můžete jako oba kázat? And that sounds the problem. A to vypadalo jako problém. I'm going to start and she's going to finish. Takže já to začnu a Jirenka to dokončí. I heard some of her message already, so já jsem část jejího poselství slyšel. I'm going to go short because I want to hear what she has. Takže já to budu být krátký, protože chci slyšet, co ona má na srdci. I want you to open your Bibles to the book of Ephesians. Chci, abyste si otevřeli do knihy Efeským. Chapter 4. Čtvrtá kapitola. And verses 15 and 16. Verše 15 a 16. I'm going to read it in English, even though it's going to be translated right afterwards. To vás to stejně přečte v angličtině, když já to potom přeložím. I'll read the whole thing and then. It says, speaking the truth in love, may you grow up into him in all things, which is the head, even Christ, from whom the whole body is fitly joined together and compacted by that which every joint supplies. It goes on to say, making increase in the body unto the edifying of itself in love. Místo toho máme mluvit pravdu v lásce a v každém ohledu růst v Krista, který je hlavou. Z něj celé tělo, spojené a svázané pomocí všech tkání, roste a buduje se v lásce, když každá jednotlivá část plní úkol, který jí náleží. You know, it's interesting, it says to speak the truth in love. Je zajímavé, že tam se říká, že máme mluvit pravdu v lásce. At the very end it says edifying itself in love. A na konci se potom říká, že se máme budovat v lásce. You know, you can do something that's true. Můžete udělat něco, co je pravda. It can be something God wants you to say. Může to být něco, co Bůh chce, abyste řekli. But if you don't say it in love, ale pokud to neřeknete v lásce, it doesn't work. Tak to nefunguje. And so we need to speak the truth in love. Takže musíme mluvit pravdu v lásce. And Christ is the head. Kristus je tou hlavou. And so it goes on to say in verse 16. A dál se říká v 16. verši. We're talking about Christ. Mluvíme o Kristu. From whom the whole body is fitly joined together. Z něhož celé tělo je spojené a svázané. And compacted by that which every joint supplies. Svázané pomocí všech tkání. So God is the center of the church. Takže Bůh je tím středem církve. Amen. And we're part of that. A my jsme jeho součástí, nebo její součástí. Yeah. We might be a joint. Můžeme být tím kloubem. All right. Now, I have a little pinky finger here. Takový naružovělý, načervenalý prst.
And I can't see all the joints. A všechny klouby nevidím. But there's two here. A dva tam vidím. One there and one there. Tady jeden, druhý dál. And they both might think they're not very important. A oba si můžou myslet, že asi moc důležité nejsou. You know, the thumb is kind of more important. Přece jako ten palec je důležitější, že potřebujeme. A ten úchop nebo ukazováček je důležitější. This one isn't. A ten malíček to ani, well, ani ne. If you hurt it, a když si ho ale zraníte, if it gets banged, if you're nailing something, když něco zatloukáte a jako se uhodíte, and you hit that little finger, a uhodíte se do toho maličku, it becomes very important. Tak pak je hodně důležité. So, and it goes on to say, dál se říká, that if each joint is in the right place, když každý ten kloub je na svém místě, there's the church is going to grow. Církev poroste. You can talk about the body as an individual. Můžete mluvit o těle jako o jednotlivci. I have a body with one little pinky. Já mám tělo s dvěma maličkama. And then we have a body here. A pak máme a church tady body. Tělo jako církevní tělo. And then there's the body of Christ. A pak je tělo Kristovo. And we each want it to grow. A všichni chceme růst. Right now, it seems crowded. Teď tady jako vypadá, že tady je plno. But when we start taking down walls, ale když jsme, when we start taking the wall down there, když jsme co? Taking the walls, we're going to change this room. Jo, že až jako až to zbouráme, tak změníme tu místnost. So that wall in the back is going to come down. A tam zeď se zboří. This is going to come down. A zase zboří. I'm good at bringing things down, but I can't put them back up very well. Jako já to umím zbořit, ale neumím to potom zase postavit. So we'll need somebody to talent. Potřebujeme někoho doma na tohle talent. But we want it to be larger. Ale chceme růst, chceme se zvětšovat. Right? And that means that each one of us, to znamená, že každý z nás needs to be at the right place musí být at the na right správném time. Místě ve správný čas. Amen. And you might think to yourself, well, I can't preach. A ty si řekneš, no tak já kázat neumím. I feel that way sometimes too. Já se taky tak někdy cítím. I'm more of an evangelist. Já jsem více evangelista. I like a 5-minute message. Já mám rád takové ty 5-minutové poselství. But each of us need to be in the place that God has prepared for us. Ale každý z nás musíme být na tom místě, které pro nás Bůh připravil. I remember when I was in college many, many years ago. Si pamatuju před mnoha lety, když jsem byl na vysoké škole. I needed to make money in the summer to pay for school. Potřeboval jsem si v létě vydělat nějaké peníze, abych mohl zaplatit za tu školu. And I couldn't do anything well. Nic jsem neuměl. I wasn't a good carpenter. Jsem nebyl dobrý v ničem. Ani jsem nebyl dobrý plumber, tesář, nebo dobrý instalatér, nebo elektrikář. I couldn't drive a truck safely. Neuměl jsem bezpečně řídit auto velké. And I'm thinking, well, what am I going to do? Jsem si říkal, tak co I'm going to have to go to college. Co mám dělat? Because I can't do anything with my hands. Jako já musím jít na vysokou školu, protože rukama jako manuálně já nic neumím. And I saw a sign on the board. Viděl jsem tam někde na zdi, na nástěnce nápis. Make $1,500 in the summer. Nebo jako inzerát, vydělejte si kolik 500? $1,500. $1,500. $1,500. For the summer. Vydělal $1,500. Za to, že jako zaručený výdělek $1,500. Long time ago, so it was a lot of money. Před mnoha lety, takže to bylo hodně peněz tehdy. I didn't know what it was all about. I just needed money. A já jsem nevěděla, po čem to je. Já jsem potřebovala prostě ty peníze. And you know what I was doing? A víte, co jsem dělal? I was selling Bavarian china. Já jsem prodával bavorský Bavarian china. Porcelán, bavorský porcelán. And the first day I sold $200 worth. První den jsem prodal věci za $200. And I sold cookware. Jsem prodával nějaké tyto nádobí, sady nádobí. I bought a new car. Right away. I had made so much money I could buy a new car. Jsem si vydělal tolik peněz, že jsem si mohl už dovolit koupit nové auto. And all I had to do was talk with people. A všechno, co jsem jako měl na práci, bylo, že jsem mluvil s lidma. This is easy. Bylo tak jednoduché. I can talk. Jako mluvit umím. And the more I talk, the more money I make. Čím více mluvím, tím více peněz si vydělám.
I found something that I could do. Našel jsem něco, co jsem mohl sám dělat. That just fit my personality. Co sedělo na mou osobnost. And each one of you. A každý z vás. Has a place in the church, in the body of Christ. Máte místo v církvi, v těle Kristově. That when you find it. Když ho najdete. You'll be in love. Budete v lásce. It says in the Bible, be anxious for nothing. V Biblii se říká, nedělejte si starost s ničím. But in all things. Ale ve všem. By prayer and supplication. S modlitbou a s díku činěním. Make your request known to God. Přetoložte své potřeby Bohu. And the gift of God. A Boží dar. Which passes all understanding. Který přesahuje veškeré porozumění. The peace of God that passes all understanding. Boží pokoj, který přesahuje veškeré porozumění. Should guard your heart and mind. Bude střežit vaše srdce a vaše mysl. In Christ Jesus. Kristu Ježíši. So no matter how long a time that you're going through, how difficult a time těžké je to období, kterým procházíš, God's going to bring you through. Bůh tě provede. Amen. He's not going to leave you in the desert. On tě nepovede tou pouští. But if you're going to have the peace, if you're going to have the peace that passes understanding, ale pokud máš ten pokoj, který přesahuje porozumění, then you have to give up something. Pak se musí něčeho vzdát. You have to give up your understanding. Musíš vzdát své porozumění, své pochopení. You're going to have to give up your natural physical understanding. Své přirozené porozumění. And trust fyzické porozumění. And trust in the spiritual understanding. Důvěřovat jeho duchovnímu porozumění. You understand that? Rozumíte tomu? If you're going to have a peace, pokud chcete mít pokoj, in the midst of a storm, uprostřed bouře, You need to receive it. Musíte ho přijmout. In the natural, in the spirit. V tom v duchu. You're just trusting God. Jenom důvěřovat Bohu. There was a period in my life. Ve svém životě jsem měl období. That lasted 7 years. Které trvalo 7 let. And it was a difficult time. Velmi těžké období. Long time ago. Hodně dávno. Everything's been perfect since then. Jako od té doby všechno je dokonalé, ale. But 7 years. 7 let. Went from bad to worse to horrible. Kde to šlo od špatného k horšímu, úplně nejstrašnějšímu. And then whatever comes after worse. A potom nevím, co ještě strašnější. It was a difficult time. Bylo to těžký čas. And I was able to buy a ticket, an airplane ticket. Jsem si koupil letenku v té době, abych mohl přijet do České republiky. 1992. A Steve Ryder mě pozval a mého pastora a ještě další lidi. And I was so eager to go. A já jsem byl tak nadšený, tak horlivý. I left before everybody else. Že jsem chtěl jet, že jsem odjel ze své země dříve než všichni ostatní. I'd already sold Czech, you know. Porcelain. Já už jsem prodával český porcelán. So I knew something about Czech. Takže už jsem něco věděl o Česku. And I've told the story many times. A mnohokrát jsem ten příběh vyprávěl. When I got off the plane. Když jsem vystoupil z letadla. God said. Bůh řekl. This is what I prepared you for all these years. K tomuhle jsem tě celé ty roky připravoval. And it was. A bylo to ono. And it is. A pořád je. I found my little link, my little pinky finger. I found my place. Já jsem našel to svoje malinké místo. Našel jsem to svoje místo. And each one of you have some. Každý z vás máte to svoje místo. Just uniquely prepared for you. Naprosto jedinečné místo připravené pro vás. Not me. Not Hanka, not Thomas, not Irena, not anybody else. Ne Hanka, Tomáš, ne Irena, ne já, nikdo jiný. You. Vy. You. Vy. And it's going to come easy to you. Mm-hmm. A přijde to vám snadno. It doesn't mean that you don't work at it or practice. To neznamená, že na tom nebudete nijak pracovat, nebudete to muset procvičovat. But it's you. Ale budete to vy. And when you're in the right place. Vy budete na tom správném místě. You know, you might be down at the bottom of the stairs greeting people. Možná budete dole tam pod schodama třeba zdravit lidi.
Just smiling. You don't even know what to say. Nebo se budete jenom usmívat na ně, protože nebudete ani vědět, co říct. Yeah, because a lot of people can't find this yet. Protože hodně lidí to ještě neobjevilo. So we need tohle you, nezjistilo. We need you inviting them. Takže my potřebujeme, abyste je přivítali, vítali. Not gonna say anything more. Více neřeknu. I want to hear Irena. Chci slyšet Irenu. Tak to je teda krásné, to má skončí uprostřed. Tak, před pár dny, jenom že jsme se dověděli úplně strašnou věc, kterou nemůžeme změnit. Ale Bůh je dobrý. A uprostřed toho všeho Bůh mluví. Dala jsem hrnec vodu, že budu vařit. A uprostřed toho se modlím. Modlím se za tu situaci, modlím se ty Boží přísliby, které Bůh promluval a skrze Boží slovo. A uprostřed toho všeho vařím. Dala jsem hrnec s vodou a když vaříte těstoviny, dává se tam minimum, aspoň trošičku oleje, aby prostě se neslepily dohromady. A tentokrát to byly noky, ale tím, jak to začalo vařit ta voda a ten olej se tam začal rozlévat, tak Bůh začal mluvit. On říká, že olej vždycky bude přitahovat olej. To, co je přirozené, vždycky bude přitahovat to, co je přirozené. To, co je duchovní, vždycky bude přitahovat to, co je duchovní. To, co je z ducha, je na věky. To, co je přirozené, tak zůstává jenom na nějakou dobu. Tak to poselství je voda a olej. Ne voda a víno, ale voda a olej. Voda je nezbytně důležitá pro nás tady na zemi. Bez vody nejde žít. Ale zrovna tak bez oleje ne. Zrovna tak bez oleje nemůžeme žít, proto aby jsme mohli zůstat na věky. Ten olej, který Bůh vléval a ještě pořád vléval do našeho života, je proto, aby jsme mohli naplnit veškeré ty věci, které Bůh připravil pro každého jednoho z nás. To, co říkal Tomáš, je pravda. Bůh má specifické povolání do života každého jednoho z nás. Největší problém je, že my se snažíme kopírovat jeden druhého. A nikdy nenaplníme to, co Bůh má pro nás. Takže olej vždycky bude přitahovat olej. Takže jak jsem se dívala na tu vodu, Bůh ke mně mluvil, jak se to tam nádherně rozlivalo. A nevím, jestli jste to někdy viděli, ale ten olej se oddělil a pak se zase přitáhá k sobě dohromady. Takový vždycky jakoby malý ostrůvky a najednou ten olej se zase stáhl společně a byl to jeden velký celek. Já věřím tomu, že to je taky ukázka Božího těla. Že i když jsme jednotlivci, tak pořád jsme jeden celek. Pořád máme ten stejný olej toho stejného Pána a tu stejnou věčnost, to stejné spasení. Tak jak jsem říkala, voda je přirozená a je prostě nutná. My jsme stvořeni částečně z vody. Jako lidé. Já nevím, to jsou nějaké statistiky, že dospělý člověk má až nějakých 50% prostě vody v těle. Nebo 60%. Nevím. Ale já se chci zaměřit na tu část, nebudu to úplně rozebírat, ale chci se víceméně zaměřit na tu část oleje. Prostíráš mi stůl před zraky mých nepřátel. Mažeš hlavu olejem a můj kalich přetéká. Uprostřed toho, tam se říká, že Bůh nám prostírá před zraky našich nepřátel. Já si nemyslím, že on mluví o lidech. Já si myslím, že to jsou duchovní věci, a o kterých tady mluví. A uprostřed toho všeho požehnání
je olej, který tohle to všechno drží dohromady. Jak je dobro, jak je blaho, tam, kde bratři žijí společně, je tam olej. Tenhle ten olej, který je tak důležitý. To úplně nejdůležitější poselství je poselství o 10 družičkách nebo 10 panách. Tam se říká, že 5 bylo a moudrých a 5 moudrých nebylo. 5 si vzali olej sebou a 5 ne. A já jsem si tak v duchu říkala, možná, že jsem to četla milionkrát za tu dobu, co jsem spasená, ale nikdy jsem to tam tak neviděla, že to pomazání těch 5 moudrých bylo součástí jejich života. Že oni nemuseli přemýšlet o tom, jestli si to mají vzít, ale že to bylo v nich. Bylo to v nich, bylo to součástí jejich každodenního života. Bylo to součástí každodenního života, proto to nezapomněli. Proto to nezapomněli. A tady najednou a byla věc, kterou mě Bůh ukázal a nevím, jestli se urazíte nebo neurazíte. Když kráčíme v tom pomazání, tak ostatní můžou z toho čerpat. To můžeme souhlasit. Jestliže se máme navzájem obohacovat v tom pomazání, tak já můžu z toho čerpat. A Duch Svatý mi řekl, ale ne na úkor vztahu se mnou. Ale ne na úkor vztahu se mnou. To znamená, každý z nás musíme budovat ten vztah s Bohem, abych mohla potom z toho pomazání přijmout. Jestliže všechno, co dělám, je přijímám jenom pomazání od toho druhého a nebuduju vztah s Bohem, tak to nebude fungovat. Tak to bude jako těch pošetilých 5, který si ten olej nevzali. Protože to nebylo součástí jejich života. Bylo to něco, co si vezmou a odloží. Ale nebylo to součástí toho jejich života. Já věřím tomu, že možná to bylo specifické slovo, možná, že to bylo slovo jenom pro mě. Ale najednou si uvědomuju, že jsou určité věci, které potřebujeme buď napravovat, nebo nedovolit. Když vím, že ten člověk potřebuje budovat vztah s Bohem mnohem víc, než jenom čerpat z toho pomazání, které Bůh mu dává, on neporoste. Tenhle ten člověk neporoste, nebo poroste v tom pomazání, které mu je dáno. Ale víte, co řekl ten pán, který přišel těm 5 družičkám? Co on jim řekl nakonec? Nikdy jsem vás neznal. Proč? Proč to neřekl těm moudrým? Těm moudrým řekl, pojďte požehnaní. Takže ten olej je dost důležitý. Možná, že to úplně nevystihnu. Možná, že to je něco, co Bůh chce budovat i ve vás. Nebo možná přijmete něco jiného z toho. Ale tohleto je něco, co mě otevřelo oči. Já potřebuju budovat vztah s Bohem. A nejenom čerpat z toho pomazání, které můžu přijmout. Protože ti lidé, kteří to pomazání mají, a věřím tomu, že ho máme všichni, ale ti, kteří budují ten vztah s Bohem, bude jako těch 5 moudrých, kteří budou pozvaní a řeknou, Bůh jim řekne, pojďte. Protože ten olej byl součástí jejich života. Nebylo to něco, co odložím, protože se mi to zrovna nehodí, nebylo to něco, na co zapomenu, ale je to něco, v čem kráčím. Žena s tou alabastrovou nádobkou, která přišla a pomazala Ježíšovi hlavu, tam se říká. A všichni se divili a říkali si, proč to nebylo prodané a dáno chudým. Nebylo to kvůli tomu, že jim na tom záleželo, ale možná tam byly jiné úmysly. Tenhle ten olej nikdy nebude vyčerpaný, když je vylitý pod tím božím
To znamená, Bůh ukazuje to správné místo, ten správný čas a na ty správné lidi. On chce vylévat z toho svého neustále. Ale my potřebujeme rozpoznat, kde vylévat a kde ne. Kde a nemáme plýtvat. Možná, že to zní, nevím, doufám, že to nezní škaredě, ale je to jako kdybyste vzali něco vzácného a vylili to na něco, kde není žádná hodnota. Já věřím tomu, že Bůh nikdy neplýtvá. On vždycky, co dělá, tak v tom je záměr, tak je v tom záměr, je v tom cíl, vždycky k tomu, aby požehnal, aby pozvedl, aby vybudoval. A tenhle ten olej, který je součástí našeho života, potřebuje plynout. A bude plynout jenom tehdy, když jsem neustále napojený na Boha. Víte co? Je druhá část, kterou určitě dobře víte, že to pomazání Boží v tom obdarování poplyne. Ale ten náš vztah s Bohem se musí budovat. To pomazání poplyne. Už se vám někdy stalo, že jste se našli na místě, kde jste nevnímali takovou blízkost a přesto ten dar tam proudil? Takže nemůžeme vždycky jenom spoléhat zase na druhé straně, že jsme v pohodě, když to tam proudí. Já jenom chci dát takový možná i ten, to přirovnání. Vědět, že to pomazání a že ten olej je nezbytný. Ale vztah s Bohem je mnohem důležitější než to pomazání. To pomazání poplyne, to obdarování poplyne, ale vztah s Bohem potřebujeme budovat. Nikdy nedovolme, aby ti, kteří čerpají z toho pomazání, které Bůh má, aby to bylo jediné, co dělají. Jakmile jich nevedeme k tomu, aby budovali vztah s Bohem, tak potom jich vedeme úplně na jinou cestu. Potřebujeme ukazovat, že Ježíš Kristus je jejich spasitel, ne my. Že Ježíš Kristus je zaopatřovatel, ne my. Že Ježíš je ten, který uzdravuje, ne my. Protože potom můžou mít prostě rozpolcené smýšlení a můžou přemýšlet o tom, že Bůh je takový nebo je takový. On, Bůh tohle to všechno dělá. A on si na to používá lidi. Používá si na to i nádoby, do kterých se chce vylít. Ale nikdy to nepůjde bez toho vztahu s ním. A já věřím tomu, že kolikrát Hanička říká, potřebujeme kázat celé evangelium. Potřebujeme kázat celé evangelium, protože ti, kteří přicházejí, potřebují vidět to evangelium v nás. První, než to budu kázat. Jo? To, co kážu tady od, to, co se káže tady z toho, z té kazatelny, potřebuje být to stejné, to, co já žiju v každodenním životě. Protože jinak v tom nebude žádná moc. A Bůh nás vyučuje a já věřím tomu, že nikdo není dokonalý, jenom Ježíš, ale on je ten, který chce budovat ty naše životy, aby jsme byli pevní, aby jsme byli stáli, ať se děje cokoliv. Ať se děje cokoliv. Prostě budu stát. Dokud Bůh mě se mnou nepohne, budu stát. Ty jsi to řekl, Bože, ty jsi to přislíbil, je to tvoje slovo, já to beru, věřím tomu, budu v tom kráčet a tím to končí. A v té chvíli, když tohleto slovo bude upevněno ve mně, tak potom, když ho dávám, bude upevněno i v těch lidech. Když sám přemýšlím a pochybuju o tom, jestli vůbec Bůh zaopatřuje, tak ani ten člověk nebude moci z toho čerpat. Tak jenom vás dneska ráno chci povzbudit. A
Vím, že možná to bylo specifické slovo, říkám, berte z toho, co Bůh vám ukázal a proste ho, aby vám ukázal ještě víc, ale vím, že jak voda, tak olej jsou oba důležití, jsou to různé substance, úplně jiný základ, úplně k něčemu jinému, úplně k jinému specifickému povolání. Jedno je přirozené, jedno je nadpřirozené. Ale věřím tomu, že Bůh je schopen dělat ty věci nejenom v nás, ale nepotřebuje udělat skrze nás. On je ten jediný, kterému jsme vykazatelní. On je ten jediný, před kterým budeme stát a budeme dávat účty jemu. A on řekne, Ireno, proč? On se nebude ptát Tomase. On řekne, Ireno, proč? Protože půjde přímo za mnou. Nebo Irenko. Jo? Buďte povzbuzeni, budujme ten vztah s Bohem, protože to je to nejdůležitější. A to je ten základ, který vlastně potřebuje být vybudovaný v nás. A ten olej, ten poplyne. Možná i ta voda. Ale potřebujeme rozpoznávat věci. Co je důležité v té dané chvíli? Bože, co ty chceš udělat? Co ty chceš říct tomu člověku? Je něco, co chceš, abych udělal v této chvíli. A protože to, co bylo včera, to už nezměníš a ani to nemůžeš k tomu přidat. Protože Bůh má specifické věci pro každý den. Takže jenom buďte povzbuzeni.